Takže vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude moje doporučení underrated knížek, prostě knížky, které jsou podle mě dobré a měli byste si je přečíst, protože nejsou známé. Takže začneme thrillerem, ten tu mám teda jenom jeden. A to je Přivedeš mě do hrobu. To jsem si lepítkovala ještě. A napsala ji Karen M. McManusová. Je to vlastně o partičce kámošů, kteří se prostě setkají jednou na parkovišti za školou a půjdou za školu. Budou svědky vraždy a prostě se to vyřešuje s těma 3 kámošema. Nevím, jak se jmenovali už. Mateo, Cal a Ivy. Takže to podle mě doporučuji. Není to zase tak jako dobrý asi, ale jakožto můj první thriller, tak to bylo jako fakt podle mě v pohodě. Další, tu máme něco smutného, takovou smutnou romantiku, a to je 5 kroků od sebe. Taky lepítkovala jsem. A je to fakt jako temňoulinký, jo. Určitě znáte, možná znáte film 3 kroky od sebe. To bylo teda na Netflixu, teďka už to tam není, ale to je fakt smutný. Já jsem to první knížka, o které jsem brečela. Ten konec nebudu se vyjadřovat. Je to fakt dobrý a podle mě byste si to měli přečíst, protože to je vlastně o nemoci, o holce Stelle a o klukovi Willovi. A oni oba mají chorobu, cystickou fibrózu, a to je, že se vlastně nesmíou dotknout nikoho, kdo má tu stejnou nemoc. A oni dva se do sebe zamilujou a nesmíou se jakoby dotknout sebe, takže to je jako zajímavé a smutné, hodně smutné. Teďka se přesuneme do romantiky. A to tu mám Léto porušených pravidel. Tohle je jakoby víc známý než tyhle 2 knížky, co jsem tu řekla, ale ne zas tak moc a upřímně já myslím, že si to ani nezaslouží být víc známé, protože já jsem tomu dala 3 hvězdičky s tím, že mě to jakože bavilo, ale prostě to je prostě o holce Meredith, která ztratila svou sestru, jakože jí umřela sestra. A ona prostě odjede na ostrov, tam se seznámí s klukem, oni tam hrajou nějakou hru, že se prostě jakoby zabíjou, jakože prostě ta jejich rodina hraje hru, že se zabíjou. A zároveň tam bude jako svatba její sestřenice a prostě tak jako... A furt se tam mluví o té sestře, jako já to chápu, že to je jako ta sestra umřela, což je smutný, ale prostě furt v každé kapitole prostě zmiňuje, že tohle to Claire měla ráda, tohle to se jí líbilo, takže jako je to dobrý, ale asi je to jako právě underrated, ale pokud chcete prostě jakoby letní nějakou romanci, tak dobrý. Další, to mám jakoby takový už jako méně známý knížky a to je Labyrint, to určitě možná znáte, existuje film, 3 filmy, 3dílný film a je to prostě o borcovi, o Tomasovi, který prostě ani ho zavřou do labyrintu. A je to vlastně vražený labyrint a prostě oni se snaží tam s několika vůkama a oni se prostě o tam snaží dostat. Má to 3 díly. Tenhle poslední vražená léčba, nejsmutnější. Takže tak. A poslední, tu mám spíš jakoby hodně pro jako mladší čtenáře. Já jsem třeba tu sérii začala číst, když mi bylo asi 9 nebo 10, jo, takže jako je to fakt jako pro děti, jakoby. A to je Alea. A já ji fakt strašně miluju, to je prostě moje srdcovka, která mě dotáhla do čtení. A já to miluju, je to fakt jakoby strašně hezký příběh, takže pokud jste mladší, jako třeba je vám 10, 11, 12, tak tohle je pro vás prostě, protože to je tak jakoby, to je prostě o holce Ale, která má alergii na studenou vodu a ona se přes léto, myslím, vydá na plavbu s posádkou, kterou potká a ona vlastně jako spadne do té vody a zjistí, že nemá tu alergii a prostě teďka něco řeší. V každém jakoby díle řeší něco jiného. Těch dílů je strašně moc. Těch dílů myslím, že 10. Já mám jenom 3. Já si chci dokoupit, já chci už vědět, jak to skončí, ale já jsem strašně líná si koupit další díl. Ale je to fakt strašně dobrý a
doporučuji to, pokud jste fakt jako to mladší čtenáři. Třeba jako je tam romantika trošku, ne moc, v tom 3. díle. Jo, tady je i ten kluk na obrázku. Alea Lennox se jmenujou. Jakože je to fakt zajímavý. Mně se to líbilo, líbí se mi to, chci si to dočíst, tu sérii, pokud se k tomu někdy dostanu. A podle mě fakt jako je to dobrý. Takže tohle byly všechny moje knížky, které jsou podle mě docela jakoby underrated. Jakože podle mě se o nich dost nemluví. Takže pokud vás to bavilo, nebo vás to aspoň trošku zaujalo, tak budu moc ráda za like. A uvidíme se u dalšího videa, což zase nevím, jaké bude, prostě si nějaké vymyslím a zveřejním ho. Takže zatím ahoj.